Zítřejší teploty se budou pohybovat v rozmezí 15 až 20 stupňů. A teď si dáme písničku. Co kdyby malá jela zítra do školy na kole? Počkej, jak jako na kole sama, jo? To nepustím. Jak sama? Projekt Ride to School vznikl v roce 2010 s cílem podpořit dojíždění dětí do školy na kole jako součást tvorby zdravého životního stylu a spoluutváření pozitivního vztahu k pohybové aktivitě. Cílem projektu je nabídnout rodičům pro jejich děti alternativu, která bude bezpečná, dostupná a zdravější. Je to nesmírně snadné. Pomocí online rezervačního systému je možné dítěti objednat místo ve skupince, kterou do školy po vhodně zvolené trase doprovází školení instruktoři. Cílem projektu je, aby jízda byla nejen bezpečná, ale aby děti také bavila. Pomocí online monitoringu může rodič v reálném čase sledovat pohyb registrovaného kola na chytrém telefonu nebo notebooku. Ride to School je tak optimálním řešením pro rodiny, kde rodiče mají zájem o to, aby jejich děti mohly dojíždět na kole a přitom chtějí mít vždy jistotu, že v pořádku dorazili do školy i domů. O dojezdu dítěte do cíle je rodič informován pomocí SMS zprávy.